Na zemi se řítí šlamastika jako Brno. To snad není možné. No, valí se zlověstný solární vítr. Měl bys vědět, že solární větry se zrychlují. Jojo, každej ví, že solární vítr je krutý. Pic, bum, prask, počítej 4 s tím, že tě rošteluje a udělá z tebe nic, žvejku, šutr a zapalovač. Fantastická 4. Dneska večír.